odpoví, až se plněn, ten pískovcový rozumek. A zpovědník všech pražských bram se zeptá, jestli žiju rád. Řekne mi hm, nejsi mladá, tvůj šperk je cetka z ampoli. A ať mi nikdo nevykládá, pšenicový lán, přes který jela kavalkáda, svišť narozený v roce hada, terč ostrostřelců v okolí. Tak se do mě touha vkrádá, I'm gonna make it.